No, však to je zaměřený vole správně. A vidíš to tady na prstech? Ty, že to dvakrát. Nevím, kámo. No, my teďka jdem zajedný sem před gym, kámo, a uvidíme tam, no, vole. No, už tenhle, no, tohle nám dám celou dobu, vole, jaký větrák, kámo. Tak, záběr na mojí kérku, tam musí být. Mindset. Jsem pokal byl jenom tak do tebe. Ale to nedávajte do videa. Včera jsi to Michal loučil v tom klubu, tak dneska musíš, vole, pre-workout na Michal. Kolik nám dáte, oké, jednu? Všechny. Nebo jednu, já jsem dal dvě, ale... Možná bude jednodušší, když tu vodu naléž do toho. Na bědu už se kůže blejt, nejdeš. To mám vyexovat. Pojď na ex. Kámo, ta sůl je nechutná. Ostatné ty vody, ty vole. Co tam máš, vole? Já jsem byl plný, že jo? Dělej. Čau lidi. To bych učil gamen pan, kámo. Beň celý, ale ukáž mi nohy. Co je, vole? Už se ti nakopáš, ukázka tuší. Vydal kofi nějaký. Kámo, zapomněl jsem sluchátka, takže, vole, dám tak dvě opakování. Ne, dáš 8. Je záběr na tricák? Co je, jo? Dobrý k***** máš, vole. Sorry, že vždycky vypadne. More, nejsilnější zabiják v životě. Já se poblevu až ty more. Máme tady challenge, výzva, kamenušky papíry, kdo vyhráte první. Dát 110 na bench. Nevím, jestli ta výhra, ale let's go. Kamenušky papír, teď. A mě jsi si to vymyslel. Tak. Tak. Vlastně by tam možná i byly kvaty, vole. Jaký? Jde tady o střížení nejvyšší váhy v tomto fitku. Pojď, pojď, dělej. Tak, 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 pojď. Ještě, bojuj. Lehce, lehce, bojuj. Yes. Ty vole. Jako ten byl pomoct tak 0,5% ze 100, reálně. Jako on potřeboval jen 0,5%, to je škoda. Já jsem to dal, ale. Alex, pojď. Alex, Alex, Alex. Alex. Kámo, já se stejně do piči. Watch! Alex si dělám 20 gramů soli a pak další lidi. To tam určitě nedám do toho žádnou. To tam musí žádnout, ale takový to zašedivělý, že? A pak teda pípnutí na to. Těžký ty vole. RFA, ne? Triko. Červený krajčátkem. Máš osílu, Alexi. Vlasy, plesk, plesk, a tak i výpady. Co máš za zadek, kámo? Co ty, kámo, zavěřil jsem jeho zadek a ne tebe. Nevadí, ale... Máte ruce? A bych nepodletěl. Dělej, dej mu zadu, dělej, dělej. Já jsem jeho stín. Zkouším, jestli ten stín funguje. A normální klapy to dojíždí klikama. Jo, ale jsi se na tebe sednout tohle. Aspoň trochu. Už jsme se přesunuli takhle sem, borci. Jedeme tlaky, Alex začíná. Kolik si dáš? Jedeme pak na balon. Všechno, kámo. Kolik si dáš ty? 40 asi, ale jako barva. Tady jsou nejvíc, ale 46, to dáme, ne? To je hodně málo tady, ty vole. Kámo, tohle je f***číme. To je pro G tady. Já budeme, já bych budeme mít spolupráci. To je plus 5 kilo, vole. Pojď! Chceš? Hop! Pojď, dělej! Pojď nahoru, hop, pojď!
já se nemůžu pokládat jednoručky kámo na koleno, to pak. Jo? Tam má být mindset by the way, jo, kdyby to bylo poznat. To je to černý kolem, to je zasklá krev. Ne, tam mám jiný, tam tohle, jak mám já. Ne, tam mám jiný, tam Rocky Brambora. Já se taky vezmu 30 česky asi, 40 je moc. Po dnešní benchi. To je ono, Jako není slabý ten kluk, teda musím si znát, no. Čtyři sám určitě, jo? Teď spolu takový lehký přespolu, jo? Raz. Nepomáhám ještě. Dva. Hop. Vypínaj ruce, viď? Ahoj. O tom jsem mluvil. Teď vypni, teď vypni, teď vypni, vypínaj, vypínaj. Vypínaj. Pod němu musím nás. A vypni. Ruce kam na dobu. Tak. Tak. Pojď, to je ono, pojď, dělej. Pojď se tu, tak. Lehce, ještě dva. Tak. Pojď ještě dva. Pojď. Mohl ještě. Ještě mohl tři. A já, to tu jednu tři. Pojď. To mi tě podepřil. Jsme se přesunuli trošku do další fáze tréninku a to je triceps. Bez ničeho nic. Aleky, Aleky. Let's go, guys. To bylo takhle každý den. Yes, yes, yes. Už tam jsou ty nohy lehký. Wow. Já jsem dostal do mobilu. A do a do aj, aj, aj. Zdrží vole už. Krajmor. Už debužu. Teď tam dojde to jak brečí brd. Tak jdem na to. Teď a nebo nikdy. Vole jasný. Hop. Pat. Hop. Hop. Pat, jsi jedno. Hop. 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 Pojď to. Oh. Já držku, kdybych hlul pět, kámo. Oh. Au. Nasadit zadek? No to koukají hodně hodky vždycky tady. Dobrý. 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 Dobrý mám tam, Daniel, pohoda vaši. Dobrý. 2,5 kg míň. Chci jenom říct, že jsi byl v showparku. To meleš. Chci, že? Jsem byl v showparku. Včera jsme čili do showparku. Nevím, kdo tam byl s náma. Já určitě. Aha, aha. Kdo zval minule, no vlastně. Ale jediný si nepipnul, protože je... Vales tam uklízel, vole. Poslední? Jo. Teď. Pataj bumo nábo. Kam já s ním všechno po tom tréninku třeba. Jo. Jdu to dobře, Oši? Jo, to je na záda na p... Hop, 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 hop. O, dobrý. Dobrý, hele. Ukončíme tohle video v tomhle setu a pak už se... Tak čau, to je konec. Čau. Jo, já se tam dobrý. Dám. Ne. Teď jsme docvičili, kámo, jdem se teďka najíst, vole, tohle jídla. Co máme k jídlu, Alexi, co jsi mi doporučil? Ty vole, červený curry s krevetama máme. Bude to jídlo. A největší prioritě mají pad thai s kuchycím asi. Follow na Instagramu, Instagram, tady jako máte, jo, tady kdy budeme tady jedno se potržít, kolo, let's go. A mějte se zpět. A tady, Adam Kajmoč. A dejte, a dejte, těšte se na další video, čau. Čau. Zítra bude nový. Pěte, Alex, takhle. Pije. Jak to bylo? A spadlo ti to takhle do talíře? Jo. Prostě si hodím moji flašku do talíře a je na pána podstatě. Okay. Nejlepší jídlo na světě. Jsem pocákaný jak Honzova máma, kámo. Já jsem tak kámo, občas. Jím tě podřídko. Jený sek podřídko a GYBN.
krokem.